Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme po mega dlouhý době Color Cube. Nedávno jsem o tom mluvila, když jsme hráli Color Block, tak dneska si konečně zahrajeme Color Cube, kdy vlastně barvíme věci různýma věcma, který máme. Já absolutně nevím, já mám štětku. Teda respektive, jo, štětku, budem tomu říkat, že to je štětka. Prostě klasický štětec, který mám, myslím si, že stál celkem dost a prasně jsem si na něj teda vydělala jednoduše. Kdo to nezná, tak si myslím, že vás tady bude dost. Je to prostě to, že musíte obarvovat svojí barvou celou mapu. Můžeme tady mít buď všichni proti všem, každý má svoji barvu, nebo na týmy, což teďka máme dva týmy, pokud se nemýlím, ano, dva týmy. A pak tady můžeme hrát i jako ve třech týmech, což je už trošku hektický, protože vlastně nevíte, na jakou mapu si máte jakoby zaměřit. Co si budem? Jinak mám tady si šeký týmu. Já jsem ten fialovej. A jsme proti sobě, to velice... Už zase! Nemám ráda, protože ono vlastně pak je to těžký, no co si budem, prostě jsme proti sobě, tak je těžký, že proti sobě soupeříme. Což je prostě nepraktický. No ale zatím vyhrávají teda fialový, ne že ne, já se bych řekla, že to bude tím, že tam mají týmu prostě Vendu, že jo, protože Venda je prostě dobrý, obarvovaný. A dobře, když mi takhle věříš, tak to je velmi zajímavé. Jo, divím, že mi dneska takhle úplně makina věří. No, ale jako je pravda, jo, že tady lítám úplně všude. Lítáš úplně všude, já to taky vidím, ty, já se tady snažím teďka obarvovat. Vy máte ten prostředek celý zabraný. Žež, já jsem ve prostředku ani nebyl, já chodím furt do kolečka. Jo, to jsem taky byla, no jenže vy máte úplně celý fialový prostředek tady. Jako snažím se to obarvovat, ale nemám prostě šanci to obarvit, jo. Přitom jako tady strašně moc barev, nebo barev, bílejch bloků, který by chtěli obarvit, ale bohužel já nemám, jak to říct, prostředky na to, abych mohla skákat do, nebo abych to mohla házet do dálky. Nemáš prostředky? Nemám prostředky, prostě nejsou na to. Tady jsou ty věci strašně drahý, takže ono to je prostě složitý. Já jako celkem čumím, že máme o 2000 skoro. O, pěkně. A já jsem tam, ne. Jestli tam nebo já nevím, jestli se tam ukáže, kdo je nejlepší, nebo já nevím. Obarvala jsem 4. Kámo, já jsem první, ty jsi druhej. Kousek po tobě. Takže v podstatě moji hráči úplně dělali houby. Houby dělali vlastně nic. Vlastně jo. Takže vůbec nepřispívali týmu. Tohle je týmová hra, teda když jsou to dva proti sobě. Než ne, strašně bych se chtěla podívat, co tady můžeme si dál pořídit. Mám skoro 6000, což je celkem dost. Mám dokonce nějaký paraplíčko, cool. Paraplíčko? Ne, nemám. Počkej, chceme dva hráče. Ono to stojí, ano, to stojí fakt jakože 12 tisíc. No, tak to v životě nebudeme mít. Já většinou zůstávám u té modré barvy, ale teďka si teda vezmu jinou barvu. Ono, když se tak vezme, tak vlastně ty barvy vám jsou stejně jako po něk prdu, protože se hlasuje, která barva bude nejčastěji hlasovaná, tak aby se teda zvolily dvě barvy, které jsou prostě, jak to říct, nejlepší. A teďka už máme dokonce tři týmy, což bude ještě mnohem horší. A Vendo, doufám, že jsi aspoň se mnou. Já nevím, jak to vždycky zjistit na tom začátku. Uvidíme, Ečko. Já jsem žlutá, zelená, něco takovýho. Červenej! Já jsem zelená. Jsem taková blící barva. Tři týmy proti sobě, no. To je přesně o čem jsme předtím mluvili, no. Mě to tady nějaká týpka prostě s červenou barvou, ty vogovou barvou, chápeš to? Prostě ne, žádná červená tady nebude. Jen tak dál, tak to má být. Ne. Ono je blbý, vy máte jako vždycky, na začátku máte, jak to říct, mič hudu, prostě to je základ. A to má většinou hodně lidí, protože fakt jak ty věci jsou všechny drahý, tak ta mič huda jako není špatná, ale moc toho neobarví, jo. Si budeme mič huda, moc toho nebarví, hážete a prostě kam se dokutálí, tam se dokutálí. Ty jako tady je nějak hodně červený, to ne. Kam se dokutálí, tam se dokutálí. Ale jako jo, ty máš taky štětku, ne? Já mám štětku, no, pořád stále, no. Stále mám štětku. Ty vogo, tady ani mám nutkání. Ty vogo, ne, žádný, Václave, nech mi to. Kámo, já jsem fialová čekal, vede, si toho všimneš. Přebarvuj fialovou. Dobře, jdeme přebarvovat fialovou, ale tak ty nepřebarvuj červenou, bereš? Dobře, tak ty zase zelenou. A, dobře. To je jako, ne, žádná fialová. Jdeme fialová. Dostat ty fialový, ono je možný, že ty fialový totiž mají právě nějakýho toho týpka, který tady má ten obří roller, takže tím samozřejmě jo, to je
úplně na prd, jo. No, tak to je úplně zbytečný tohleto potom. No, uvidíme, no, jsem to zvědavý, jestli se nám to podaří vůbec jako nějak dostat. Jako bylo by to cool. A navíc on teda obarvuje teda v těch postraních. Já jdu teda taky už do té strany konečně nějak. Jako ono je dobrý skákat tady prostě všude, jo, hlavně na ty stěny, protože na ty stěny se vždycky zapomíná. Já na ně taky zapomínám, přiznávám se. Ježišmarja, já si hlavně říkám, že to já mám nějaký úplně dementy v tom týmu, ne? Proč máme jen 1700? Co to je? A já ti to neřeknu. Jako, o cože já mám teď nějaký ty týpky, který jsi tam měla ty předtím? No jasně, no. Nic. Nebudu tady nic říkat. Skválně, kolik jsem toho obarvil, jo, jsem zvědavej. No, zajímalo by mě taky, co já teďka tam možná... Jo, vážně, zase jsem první. Cože? Ale podívej, o kolik? Nevím, já jsem to neviděla. Po šest bodů. Víte co, nasere, když je někdo lepší, o šest bodů. A nejže nepřijde mi, že ten týpek tak vůbec nehraje na to, že má level 65. Nebo aspoň nevím, bych čekala, že divný, bude mít no. Jako top. Jinak Řízek se nám, tak ne, ona je třetí, ta týpka. Tak teda, pokud je třetí, tak nic moc. A má, jo, Mateo Roller. Zajímavý. Řízek se nám připojil, je čtvrtý, krása. Já bych radši ty dva týmy, protože větší šance, že aspoň budeme prostě spolu v tom týmu. Jo, to je pravda. Mím to, co tady vlastně můžete čekat, tak tady jakože můžete cokoliv tady skákat, tak můžete dokonce nějaký pety si můžete pořizovat. Ne, že ne, ale ono jak to rychle utíká, tak v podstatě ani nic nestihnete během toho, kdy jste jako v lobby. Oh, teďka máme tuhle tu obří mapu. A jsem taková šedivomodrá, tak nevím, co to je za barvu. Jak to vždycky zjistíš? Na to, co obarvuješ, ne? A máš takovou štětku. No, aha, tak já nevím, já ji mám vždycky úplně bílou, no. No tak já jsem přesně ta šedivo červená. Takže červená prostě. No, dobře, no jo, jo. My tady dokonce máme i šedivo červené. Počkej, mě zajímalo, to je ten mod, jak nemůžeš přebarvovat. Kámo, hustý. Takže jo, teď je to maky, kdo z koho, jo, kdo obarví víc, ten má víc, no což já už tak koukám, to jste vy, protože určitě máte zase toho týpka s tím obřím rollerem. A kámo, ten roller vůbec nic neobarvuje skoro, teda nevím, ta týpka je prostě nějaká vadná. Nějaká vadná týpka. Ne, ale promiňte, když vždycky byla třetí oproti nám a máme prostě štětku. Tak je to vlastně pravda, jako a my toho jako obarvíme víc, že jo? Tak já nevím, tak asi nejspíš jen ty, co jsou se mnou, tak jsou dementi, protože už máte 4000, promiň, jako. No to je vidět, že fakt máte asi dementi. Jako to je strašný, co to je tohle? Pamatuju si, že když jsme to hráli na streamu, tak jako byly to, jak to říct, prostě klasický fighty, že jo, mezi náma. Vlastně obecně to byly fighty mezi vždycky těma týmama, protože bylo cool, že prostě vždycky ty lidi, kdo byl v tom týmu, tak prostě fakt se jako snažili. Takže já si myslím, že to asi máme vyhraný, to asi jako ani už nemusím obarvovat, protože už nás jinak nedoženete. No, jako nedoženem, no, to je pes zbytečný tohleto, tyjo, co to je tohle? Pendo, prostě nevedeš svůj tým. Jak jako nevedu, o což já budu zase nahoře, už to úplně totálně vidím, jo, já tam budu prostě mezi nima, mezi těma nejlepšíma a pak kde jste všichni, co byli se mnou v týmu, úplně totálně někde dole. A tady Venda. Čus. Ne, tam jdu já, tam jdu já, tam jdu já. Jdeš pryč. Tam jdu já. To je moje, ne, nech mi to. Už. Stejnak nevyhrajete, stejnak nevyhrajete, ty jsi taky rychlej. A víš, a máš v týmu Žízka, kámo. Máš v týmu Žízka, tak jako promiň, to jste museli takže, vyhrát, jako. Takže proto prohráváme, no. No, jak to bude? No vidíš, kdo má nejvíc? Co jsi říkala? Dobře ty, gratuluju. A dobře, tak ta týpka, která má rol, tak byla se mnou, konečně. No, a pak že prostě... Jo, roller nic nedělá. A jo, teďka byla dobrá, teďka se asi zpamatovala, budem tomu tak říkat. Pamatovala. Já už chápu, proč ti Řízek nepomáhá. Proč? On je level 5. Aha, no takže levej. Tím pádem, když my jsme to ohrávali, tak s náma nehrál. On se s náma jako určitě nebavil. Modrá. My jsme spolu. No, počkej, víš proč? Totiž oni předtím dostávali strašně moc bodů, jak jsme hráli tu první hru. Protože oni tady jsou různý stanoviště a ty prostě asi dodávají víc bodů. A když je obarvíš. No to samozřejmě dávají, ale na to úplně v minulý hře žádný nebyly. No v minulý hře ne, ale předtím jo, jednou. Dobře. Víš, tady týpka s rollerem, já už jí to obarvuju hezky, pěkně. Ne, ve fialovou, no. Jo, já mám fialovou, no. Tak tím pádem spolu nejsem. Já mám počkej, modrou. Jak to teda máš? Ty máš tu vpravo nebo vlevo barvu? No vlevo. Ježiš Maria, proč nemůžeš mít furt tu mojí? A vždyť jsem říkala, že mám modrou. Aha, já jsem si totiž myslel, že to je jako modrá, ale ve finále pak až když vidím tu druhou modrou, tak si říkám, no tak to modrá není, no. To je fialová, to druhý. No právě.
Ježišmarja, Václav a barvy. Ona to není jenom pravá a levá strana, ale ona to už je i... Ježišmarja. Zelená a červená. Ty vogo, kdyby si tyhle ty barvy patl, ty vogo, tak já už nevím. Na ně by si směl zajít k ovočnímu, takový to, jestli náhodou nevidíš takový ty barvy prostě úplně obrácený. No a tak jako na jednu stranu možnost taky je takováhle, že jo, ale nemám to tak, neboj se. S tím možná hůř. Co? Tak promiň, ale tak doha je člověk, kdo si splete modrou, nebo šedivo modrou s fialovou. Již tak jsem to trošku spletl, no a co? Trošku? Jo. Ale teďka si vedete mnohem, mnohem líp teda. No, jako asi jo. A já hlavně nechápu, proč některý lidi se svým teammatem a chodí za mnou. Prostě, jo, nepochopíš. Jo, víš co, pobarvujou a úplně stejnou barvu jako já, ale chodí za mnou. Jo, jo, jasný. Nepochopíš. To je úplně na hlavu. Makino, přestaň to tam pobarvovat. Proč? To je moje barva. Ne, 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 teďka jsme asi vyhráli, bych řekla, ale teďka uvidíme, jestli Venda teda bude lepší než já, nebo ne. Režené můj tým, ty, jo. Kámo, jsem lepší. Ty vogo, o tolik, o 700 bloků, 600, 700, 700 spíš. Ty vogo, tak to bylo dobrý. A konečně teda Loro byl hodně, hodně dobrý, o krás. I řízek byl lepší, tak jo, teďka se asi stydím. Měla bys. Jenže víš, co blbý? No. Že řízek je lepší než ty. Ale prdla, jestli to není pravda, to se ti jim zdá. ne, vidím tady ty čísla, jo. Vidím tady ty čísla. Dokonce vy tady ani, to jsem se nikdy nevšimla, jo, ale dokonce v této hře vám počítá, kolik jste strávili tady obecně na tomhle server hodin. To fakt, jo, to jo, nevím. Pak se na to kouknem. O, my máme světle modrou a tmavé modrou, nebo takovou tu šedivou no, a modrou. Jasně, jakou teďko seš barva, čili pravá levá, šup. Tu šedivou vlevo. Zase v Ježiši, ty pevřití, já prostě nebudu s tebou nikdy. Asi ne. Možná díky bohu za to. Ne. Tak? Ano. To je hnusný. To je pravdivý a ne, upřímný. Ne. Teďka teda to asi projíždíme, protože tady ty vole, já nevím, ne, když tady jsou dobrý, tak vaše týpka tady je v rohu a prostě nevím, co tam dělá. Nevím, co tam dělá. Kámo, tam byla fakt na jednom rohu a prostě tam dělala jenom jeden blok, prostě furt. Ona totiž umejvala tím mopem jenom ten roh, víš, on to stačí. Já se jako vypadal. Ty jako tady prostě týpka teďka mi to obarvuje. Kámo, řízek je zase s tebou, no to si já srandu. Takhle to má být, my prostě nebudeme nikdy smaky spolu. Prostě já budu jenom s řízkem a řízek bude jenom se mnou. Mám blbej tým, to je nef. Ale chudák řízek, on má tu kouli jenom. A kámo si vem, má jenom blbou kouli a předtím byl lepší než ty. To není pravda. To jsou lži. Jo, lži až tak? Klamstva. Jako u vás, já nevím, ty bogo tady úplně celý všechno, jako by to udělaný tou vaší barvou, no to ne, jako, kámo. Ale taky na jednu stranu možný, že vlastně máme víc lidí třeba v týmu, že to je nerovnoměrný, že jo? Určitě, s tím souhlasím na 1000%. Jo, 1000%, jo. 1000%, já prostě vidím jenom vaši barvu, to je prostě nefér, jako. Taky vidíš jenom svoji barvu? No, ne, že ne, já vidím teda no, jako mojí, no. Že jo? Jak? Je to možný? Tady člověk tak to, skáče tak to má moc has a prostě ne? Tak to má být, Maki. Šmarja, ne. Jak je to možný? Víte co, to nemá cenu vůbec hrát, tady prostě mi nikdo nepomáhá v mém týmu. Sadím se, že my, zase náš tým je úplně ty vogo někde v řiti. Jo, aha, kvůli tomu, že my máme jenom 4 v týmu, tak co to jako je? Jak to sakra rozdělili? Co? Jinak tady máš napsaný hodiny tady vlevo, teda až vstanu. Hodiny? Tady. Hodiny, ukáž. OK. Ale teda my to máme očividně asi v minutách, nebo ne, když asi v hodinách. Ne, v minutách, spíš v minutách. Ty vogo, jako hodně tady úplně nadali, OK. Ne, v hodinách to je, Maki. Ne. Jo, fakt tam je napsáno HRS, tak no to je jo, hours, jo? No to jo, ale tvoje skoro podle mě v minutách. Jo, já mám skoro 6000 taky, no, to trošku taky nechápu. Tak, teďka vypadá, že je barva nějaká oranžová, nebo bežová, nebo co takový, jo. A druhá teda nevím. Fialová. Fialová, ty seš? Já jsem fialová. Tak já jsem béžová. Už zase. Tak prostě smula. Ale teďka vypadá, že asi projedete to vy, protože mi přijde, že každý má teďka béžovou. No, jako je to možný. Podíváme se potom, kolik teda bylo lidí v mém týmu, že jo. No, tak když... Ježvo, to je zase teď to obarvování, že prostě nemůžeš přebarvovat. Jo. A no to jako
na jednu stranu dobrý. Možná tak, i když jste nerovnoměrně v tom týmu, tak to prostě nemáte šanci, že jo, vyhrát. Tím, no že my máme prostě šanc, třikrát víc než vy, jakoby. No, to je jako vůbec. Teďka, kdybyste slyšeli chrápání, tak je tam je. Já ho neslyším. Ty jo, tak já si připadám, kdyby pode mnou byla nějaká vrtačka. Stíhačka. Ne, vrtačka. Doslova vrtačka. Já nevím, tyho, tady už asi se vyplatí jenom takhle skákat po těch zdích, protože zrovna tady nemám co jako moc obarvovat, až jako na ty zdi. Když tady to bylo volný, ale tady jedno. Ty zdi mi nech. Aspoň něco. Aspoň. Tady takhle si udělám jako takový plácek svůj, tady ještě je bílá zeď, taky tady obarvíme. Ono je i něco jako asi venku, jo, i tady venku můžeš vlastně chodit, jo, tak. Ale my si to hezky obejdem, teď už nemáme, i když tady to je obarvený sakry, to člověk už nemůže obarvovat. Já jsem nevím, obarvoval, já tam venku. Jo, tím pádem já už nevím, co obarvovat. To musím pochlubit, jo. Já musím se pochlubit, jo, tak to je moc hezký, že si takhle myslíš, že jsi teda přispěl týmu. Ano. To je napad, tyvek. Ale teďka už jako hraje celkem dost lidí, ale prostě asi na smůlu. Teď už na to fakt kašlu, ty kráso. 6000 a 2700, to si děláš legraci, ne? A teďka si vím, kolik tady musí být jako obecně bloků v té mapě. Hodně. No to jo. Krása. Dobrý. Já jsem zase první, děláš si legraci. Ale čum, kolik jsem měl v týmu lidí? Jenom 3. S no. Tebou. Takže vůbec se nedivím, že jste prohráli, ale drželi jste se fakt dobře, já doufám, že se vám to líbilo, bohužel nechápu, jak rozdělují ten tým, jo, prostě nevím. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.